přátelé, tak já zkouším si tady natočit rusalku, která, když vidíte tu, tak projdá tady okolo. Tady je dračinka, ta si na mě dá pozor. A rusalka je úžasná kočička, úžasná bábinka, která má nemocné srdíčko, má onemocnění HCM. A ona nám ukazuje zadeček, ale nám to vůbec nevadí, protože ona se nám za chvilku ukáže zase celá. Ona taková jako trajda, je to taková veselá dámička. Přišla do útulku ve stavu, kdy jsme ji museli léčit, rýma, nález na plicích. No celkově to nebylo dobrý, pak byla stabilizovaná, pak se přiháněly v oslabení různé takové záležitosti, které my už známe. A nakonec se ze všeho dostala. A na podruhé se povedla i revize zoubků. A ona měla štěstí na moc hodnou tetu krmičku, která čekala na místečku u nás, věnovala jí péči. A dokonce s ní byla i na veterině, řešila veterinární péči a tak dále. Ale to nestačilo, ona potom onemocněla a pak se dostala k nám. A byla to dlouhá cesta k tomu příběhu, který já tady se snažím ani ne do 2 minut vmáčknout. Tak to byla dlouhatánská cesta oslabeníčka, dlouhých martyrií na vlastně v hospitalizaci, na karanténě. Nebylo to jednoduché a pak obavy, když jsme ji propustili, pak zoubky poprvé nám ji vrátili z kliniky, když jsme měli připravenou revizi zoubků, po druhé už se to povedlo a bylo to moc fajn, protože my jsme si po té první revizi říkali, ať ji nechytějí zoubky, jak by to potom, jak by jsme to řešili, když to nebylo jakoby celých 100% reální operace. A tak dále. Ale ve finále se jí ty zoubky chytily a operace se podařila, takže super. Mějte se, čau, nashledanou, ozveme se zase. Ona nám ukazuje zadeček a ocásek, aby jsme viděli, jak má krásně zakončení ocásku bílou tečku a takovým černým. Tak jo, čau. Srstičkou černou, krásná, krásná.